Dobrý večer, je neděle a vysledujete správný program. Jsou tady střepiny. A co pro vás dneska máme? Život nám všem zdražuje. Slovo krize už nějakou dobu skloňujeme ve všech pádech, ale letos ho ve svém slovníku protočíme o to víc. Stejně tak jako každou korunu v naší peněžence. Vládní reformy a škrty vstoupily v platnost úderem silvestrovské půlnoci. Státní rozpočet zeje prázdnotou a zvýšení spodní sazby DPH z 10 na 14% ho má letos přifouknout zhruba o 30 miliard. Zdraží snad úplně všechno. Co ne kvůli dani, tak z jiných důvodů. A my si na takové normální české rodince ukážeme, kolik nás to letos navíc bude stát. Oficiální výsledky egyptských voleb už měly být na stole tento pátek. Kvůli stížnostem na jejich průběh si ale ještě počkáme. Už teď je ale jasné, že zvítězí islamisté. Muslimské bratrstvo a jeho strana svobody a spravedlnosti a v závěsu za ním zřejmě také islamistický Al-Nur. Západní svět napjatě přihlíží. 60% islamistů v parlamentu může vést zemi k přísnému uplatňování islámského náboženského práva šaría. Mohlo by to znamenat konec dovolených u Rudého moře, tak jak je známe dnes? Detailněji Katka Kučerová. Nás se ve snaze být ekologičtí a moderní znovu vrátíme ke svícím a loučím. Tedy aniž bychom potom toužili. Energetici prozradili, že střední Evropě v prosinci hrozil blackout, tedy totální výpadek proudu. Přenosovými sítěmi protékalo téměř 4x více energie, než je běžné. Stačil jeden vypadlý proudový chránič a mohli jsme tu mít opět temný středověk. Na vině není technika, ale rozsáhlý rozmach hlavně německých ekologických zdrojů energie, umocněný uzavřeným 8 jaderných elektráren kvůli neštěstí ve Fukušimě. A naše dráty teď zkrátka nestíhají. Jenže to nikdo z evropských šéfů jaksi neřešil. Krizovou situaci v naší síti zmonitoroval Tomáš Hauptfogl. Ex-ministr průmyslu a obchodu Martin Kocourek se před 2 měsíci pěkně zapotil, když se snažil uspokojivě vysvětlit, kde se vzalo 16 milionů na účtu jeho matky důchodkyně. My jsme byli zvědaví, jak to po 2 měsících s odkloněnými miliony vypadá. No, co se původu peněz týče, víme pořád stejné nic. A to, že se o ně Martin Kocourek stále nehodlá podělit se svou manželkou, také stále platí. Před námi hraje mrtvého brouka. Na rozdíl od paní Kocourkové, která si o odkloněných milionech a svém ex exkluzivně popovídala s Bárou Divišovou.